A už je tu pro tebe další díl pondělního podcastu z Metropole. Ahoj, zdraví tě Tom a dnes toto bude městské, hromadné, dopravní. Ano, o MHDčku v Olomouci si budu povídat s mluvčí dopravního podniku města Olomouce Annou Sýkorovou. Vítej u nás. Ahoj a děkujeme za pozvání. Pojďme probrat, co pak můžeme v Olomouci vidět nového. Trošku si to ujasníme, jo. Po městě nám od února jezdí nová tramvaj. Jde nějak poznat na první pohled, Ani? Na první pohled v podstatě ano, když budou lidé pozorní, tak vepředu takový ten hlavní plát, který má řidič pod sebou, je bílý. Je pravda, že teď už je to lehce matoucí v tom, že už i jedna další tramvaj má tento plát bílý, ale je to tím, že je po dopravní nehodě. Ale jinak všechny ostatní tramvaje tohoto typu mají ty žluté čela s těmi smajlíky, co se tak líbí většinou dětem. Sluníčka, takže jakmile tam nebudou ty sluníčka a smajlíky, tak je to pravděpodobně, pokud jede sama, tak je to určitě ta nová. Pokud jedou dvě, tak je to většinou teda ta starší, která trošku mate. Aha. No a teďka teda, to jsou tramvaje, kterých má být, tuším, dohromady 9 v Olomouci těch nových. A kolik už jich teda tady máme? Tak právě teď už jsou 2. Ta druhá přijela právě tento týden do Olomouce a do provozu to ještě ale tak 2-3 týdny určitě potrvá, protože přece jenom musí se udělat na ní technicko-bezpečnostní zkouška, vyzkoušet všechno, tak a potom se teda bude spojovat s tou první, co přijela, tak to ještě chvíli bude trvat. A čím jsou tady tyhle ty nové tramvaje, které tady jsou, tuším, že to označí nějaké Evo 1O, čím jsou teda tak moderní? Tak asi je tam úplně nejnovější věc, která tam je, tak je antikolizní systém, který po schválení drážním úřadem bude i aktivní takzvaně. To znamená, že ta tramvaj umí sama zastavit, když vidí překážku i bez vůle řidiče, řekněme. Takže v případě, že řidiči by se něco stalo nebo i z důvodu nějaké nepozornosti oslnění sluníčkem a překážku neviděl, tak ta tramvaj po tom, co drážní úřad teda schválí tady tuto úpravu, tak už prostě sama zastaví. Ale ne na fleku, že ne? Pořád tam funguje ta fyzika, vždycky říkáme, takže je potřeba počítat, jakože pokud někdo se nedívá, má nejlépe sluchátka v uších a vejde 2 metry před tramvaj, tak ani ten nejlepší antikolizní systém na světě ten vůz prostě nezastaví. Já jsem si říkal, víš, že prostě najednou by to ta tramvaj sama sešlápla tu brzdu, víš, i prostě s tou magnetickou a všichni by se tam pobili v té tramvaji. Tak dobrý, tak to je důležitý vědět, že antikolizní systém funguje, ale že je takový, že se nemusíme bát o vlastní zdraví uvnitř té tramvaje. A teď mě úplně napadá, co se stane teda s těmi starými tramvajemi. No o tom za chvilku na rádiu Metropole. Dál posloucháš pondělní podcast z Metropole. Se mnou je tu mluvčí dopravního podniku města Olomouce Anna Sýkorová. Povídáme si teď o tramvajích v Olomouci. Postupně tu teda začne jezdit 9 velice moderních vozů, i teda s antikolizním systémem. O nich jsme se bavili před chvilkou. A oni tedy rozšíří vozový park nebo nahradí staré vozy, Ani? Tam je podmínka dotačního titulu, který čerpáme na nové tramvaje, že ty starší vozy musíme vyřadit a musíme zajistit, aby už nikdy nebyly provozovány na území Evropské unie. Takže, kdo to odnese? Takže vlastně bude vyřazeno 9 starších tramvají, budou to 5 T3, to jsou ty vysoké, které tady jezdí už nějaký ten pátek, většina z nich už je z 80. let. A potom 4 vozy Astra, ty jsou tedy z 90. let, jsou nízkopodlažní, většinou jezdí na lince číslo 7, nicméně jsou to vozy, kde zkrachoval už před delší dobou výrobce té výzbroje, celkem zásadních částí té tramvaje, takže dlouhodobě na ně nemáme náhradní díly a je hodně komplikované je nějakým způsobem vůbec kolikrát držet za jízdy, takže už jsou navíc všechny, mají najížděné tolik kilometrů, že by se na nich museli dělat takzvané velké prohlídky, což je otázka několika stovek tisíc a už se prostě nevyplatí je dál držet. Ty Astry, to jsou ty první nízkopodlažní, co tady byly v Olomouci, že? Ano, jsou to přesně tyto. Byl to tehdy dokonce prototyp a bohužel se za docela krátkou dobu přestali vyrábět a
už prostě dnes bude zůstávat v Plzni, jedna jako historický vůz a ostatní podniky už je většinou buď vyřadili, nebo to mají v plánu. A jak jsi říkala, že teda, že nebudou nikde jezdit už tam tak jako, já nevím, co ty T3, to je taková jako kus naší dopravní historie. Budeme mít aspoň do budoucna nějakou T3, třeba historickou tady. My ještě stále nám jich tady 13 zůstane, takže ještě stále budou jezdit. Bohužel někteří naopak z toho moc nejsou nadšení, že ještě naopak jezdí. A doufáme, že i do budoucna jedna z nich by potom zůstala jako historický vůz a doplnila ty naše o hodně starší, tedy historické tramvaje, protože je pravda, že je to taková ikona na českých tramvajových kolejích. Nejenom, jako to se vyváželo, co já vím, po celém, možná dokonce světě, když ne Evropě. Pondělní podcast z Metropole bude pokračovat zase za chvilku a probereme modernizaci tramvajových tras v Olomouci. Máš naladěný pondělní podcast Metropole na vlně 92 FM. Já si povídám s Anou Sýkorovou, která je mluvčí dopravního podniku města Olomouce. A nyní spolu řešíme tramvajový provoz v Olomouci. Podívali jsme se na nové a na staré tramvaje a co třeba trasy, kudy jezdí. Tak nedávno se v Olomouci otevřela modernizovaná trať ve směru na Novou ulici. A teď mě teda ani zajímá, co městu a cestujícím ta modernizace takhle přinese na té trati. Co to pro nás znamená? Myslím si, že pro cestující na takový ten první pocit je to taková nezvykle klidná, tichá a pohodlná jízda. To už jsem sama zažila, že přece jenom ta trať už dosluhovala, ty úseky, které se teď dělaly nové, tak byly se začátku 80. let a teď se na nich od té doby dělaly občas nějaké opravy, ale byly to jenom takové záchranné akce. Takže je to opravdu teď krásně plynulé a teda je to rychlejší. Oproti původně tam jakoby oficiálně byla 50, nicméně z důvodu stavu té trati už se tam posledních několik let jezdilo jenom 30 a teď je tam 60, takže to si myslím, že na první pohled pro cestující je taková jako docela změna. To není úplně obvyklý, že? To je 60 km v hodě. Tady v Olomouci to v Olomouci je to první trať s 60, nicméně v ostatních městech už je to relativně běžná záležitost, ale musí vždycky jít o tratě, které jsou mimo vozovku. Nemohli bychom to dělat tady v centru přes Pekařskou ulici a podobně, kde teda je i mimo jiné 20 nastavená jako tak. Ale v Olomouci je to opravdu první takováto trať, nicméně třeba v Ostravě už v jednom místě jezdí dokonce 80, ale je to teda už dost, že se tam nemůžou odstnout auta a chodci. 80 km hodně tramvají. No tak zkusíme, jak to teda půjde tady s tou 60. Já mám pocit, se to i vyrovnala, ne? Jak ta tramvajová trať, co tam je na tu Novou ulici. Tam byly takové různé ohyby okolo pilířů mostních a to tam teď už úplně... Došlo tam k takové celkové úpravě a už tam opravdu jako mírně tam v některých místech ještě nějaké takové obloučky jsou, ale je to opravdu oproti tomu původnímu stavu něco úplně jiného, bych řekla. A asi i pro tu lokalitu by to mělo být poznat, protože je tam protihluková clona, takže i ty podvozky těch tramvají, které jsou nejhlasitější u těch vozů, by měly být do značné míry odcloněné. I to ty studie vypočítaly, že opravdu ten hluk se snížil a do kolejiště v těch úsecích, co jsou rekonstruované, byly dosazeny rozchodníky, ještě teda nejsou všechny, budou se ještě v dubnu dodělávat některé ty úseky a ty by měly držet takové lepší klima, přece jenom zadržovat vodu a tak dále. A i tady toto by mělo být plus. Takže celkově rychlejší, méně hlučnější, rovnější a ještě i na životní prostředí. To je dobrá modernizace. No tak to by mě zajímalo, jak to ještě bude dál někde třeba jinde. O tom si popovídáme za moment na Rádiu Metropole. Dál si na vlně 92 FM Rádia Metropole. Je tu pro tebe pondělní podcast a věnujeme se tématu městské hromadné dopravy v Olomouci. Je tu se mnou mluvčí dopravního podniku města Olomouce Anna Sýkorová a před chvilkou jsme si povídali o nedávném otevření zmodernizované tramvajové tratě na Novou ulici. A teď teda by mě ještě zajímalo, Ani, čeká nás ještě nějaká taková další modernizace blízko někdy v Olomouci nebo dokonce nějaká stavba nové trati třeba?
Tak ta nová trať není možná až tak úplně nová, zase by šlo o prodloužení a aktuálně město, tedy odbor investic, dotačních titulů, tady ti, co mají na starosti na městě tyto věci, připravují 3. etapu trati prodloužení na Nové Sady, kdyby se mělo protáhnout v podstatě ta trať až na ten konec toho sídliště a měla by tam vzniknout i plnohodnotná točná. Je to tam teda zatím ve fázi výkupu pozemků, takže v tuhle chvíli se špatně odhaduje úplně, kdyby to mohlo být, protože ty dopravní stavby opravdu jsou hodně náročné na tu přípravu, potom ta samotná realizace už bývá v pohodě, ale nachystat to je otázkou obvykle několika let. To je taková ta stav uvidíme. Ano. Máme ještě tolik procent a podobně. Aha, ano. A tak nicméně tam si myslím, že je to svým způsobem nejblíž. Jo, tak... Co se týče těch, jako, aby jsme se bavili třeba o úplně novém úseku kolejí. A potom samozřejmě je tady takový možná trošku i dluh na některých těch starších úsecích tratí, které se dlouho už s nimi nic pořádně nedělalo a je to jednak větev na Neředín, kde už taky existuje ta studie, která tady v Olomouci jednu dobu kolovala o tom, jak na Palackého přestanou jezdit automobily dokonce a podobně. Nicméně tam je to teprve ve fázi těch studií a je otázka, kam se to posune dál, ale je to trať, která nicméně taky jako bude v nějakém už výhledovém horizontu potřebovat tu rekonstrukci a opět by se tam mohly doplnit některé ty modernizační prvky, nicméně asi zase úplně jinak než na té brněnské, protože je to jiná trať, vede hlavně ze začátku náměstí Hrdinu Palackého, nádraží město je přece jenom vyloženě ve městě uprostřed silnice, takže asi tam úplně nepůjde dělat to, co směrem na Novou ulici, aby jsme tam autům doprostřed mezi to vysadili nějaké rozchodníky a oni by se nám tam potom přesto nedostali, aby mohli odbočit. Ještě to křižuje třeba přes železniční trať, že jo? To je taky věc druhá. No. Takže to bude asi zase, jako je to nějaká zatím studie a potom samozřejmě často probíraná trať do Hodolán, kde se připravuje také studie a tam je to, bych řekla, úplně nejkomplikovanější, protože navíc jsme v silnici, která není ani města a některé části jsou přímo ŘSD a to už je opravdu jako na tu přípravu hodně velký oříšek. No věřím tomu, že kdo tohle vymyslí a realizuje, tak ten teda určitě bude muset dostat pořádně poplácáno po ramenu, protože jestli si to dobře, jak říkáš teda, tak ta silnice není tady místní, ještě je tam železnice, ještě samozřejmě tam jsou závory, ještě tam jsou troleje natažené, tak to bude a most. No tak teda to, kdo se do toho pustí, tomu fandíme. No. V pondělním podcastu Rádia Metropole nás ještě čeká modernizace techniky ve vozech. No, tak to jsem nezvědavý, co nás čeká už za moment. Ladíš Rádio Metropole a pondělní podcast. Pokračujeme v tématu městské hromadné dopravy v Olomouci a u stolečku sedím s mluvčí dopravního podniku města Olomouce Anou Sýkorovou. Pojďme teď probrat nějaká vylepšení pro cestující. V republice už se teda v některých městech používá k placení jízdného elektronická platba i v hromadné nebo městské hromadné dopravě. Není teda potřeba nějaká ta papírová jízdenka, tak co myslíš, Ani, kdy se k tomu dostaneme v Olomouci? Tak my teďka jsme celkem rádi v dopravním podniku, protože v únoru jsme obdrželi rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, že jsme při zadávání tady této zakázky žádným způsobem nepochybili, všechno bylo v pořádku, takže byť tam došlo k nějakým odvoláním ze stran těch zájemců, tak máme všechno v tuto chvíli snad už potvrzené, že je to v pořádku, takže předpokládáme, že zhruba do konce března by měla být podepsána teda smlouva. Nicméně ještě to nebude tak, že od května nepotřebujeme papírovou jízdenku úplně, protože dodavatel na to má rok a půl. Nicméně tím pádem, pokud už se nám nikde nic nestane, tak příští rok na podzim nebo před koncem roku už opravdu bude stačit s kartou nastoupit, pípnout a teda papírová jízdenka zatím bude to à la Praha. Je to hlavně z důvodu přestupnosti na linky krajské a podobně, ale aspoň už nebude potřeba ten automat možná a ty drobný a podobně. Takže se stane jakoby ta situace, že já si zapomenu koupit jízdenku, zapomenu si třeba tu lítačku někde, tak vlezu v rychlosti do toho vozu té městské hromadné dopravy, ať už tramvaje nebo autobusu, vytáhnu tu kartu, kterou jsem si teda zaplať pánbůh vzal a pípnu si a dobrý. Pípneš, vyjede ti jízdenka a dobrý, můžeš jet. Tak jo.
Jasně, a tohle je hrozně důležitý, víš, jako, protože víš co, na městskou hromadnou dopravu člověk málo kdy čeká, víš, většinou ji dobíháš, čímž strašně jako těšíš všechny ty řidiče. A už je to asi opravdu dneska takový standard, který je potřeba a opět jako to bylo docela jako náročné na tu přípravu, ale to už je asi otázka těch veřejných zakázek a složitosti tady toho, ale jsme rádi, že doufám, že už jsme se dostali teda do té cílové rovinky a že už to opravdu bude. Pak už to teda bude otázka realizace. No, těšíme se na to. Dobře. Pondělní podcast Rádia Metropole to bude zase za chvilku a ještě se teda zaměříme na sledování polohy vozů městské hromadné dopravy. To jsem tady taky kde se zaslechl, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Je tu pondělní podcast z Metropole na vlně 92 FM. U mikrofonu je tu se mnou mluvčí dopravního podniku města Olomouce Anna Sýkorová a já bych se chtěl teda tě ještě zeptat na jednu věc. Občas se prosím tě objeví v médiích vize ohledně městské hromadné dopravy v Olomouci, jakože by v budoucnu bylo možné sledovat polohu autobusů a tramvají. Jakože teda nejenom, že zjistit na digitálním označníku zastávky, že má třeba tramvaj zpoždění, ale že budu vědět třeba přes mobilní telefon, kde ta tramvaj je. Tak jako je tohleto možný? Myslím si, že už to brzy bude i velmi reálné, protože v podstatě tenhle projekt už je v realizaci. V tuto chvíli předpokládáme, že zhruba v říjnu letošního roku už opravdu, když člověk otevře iDOS a podívá se, kdy mu to z nádraží jede třeba na tržnici, tak už nejen, že uvidí ten seznam těch vozů, ale už uvidí právě i to aktuální zpoždění. Případně pokud si pak třeba i v naší aplikaci by opravdu mělo být to, že bude vidět, že ten vůz teda třeba z nějakého důvodu zůstal stát někde mezi těma dvěma zastávkama, tak z toho třeba bude poznat, že aha, asi je tam nějaký problém a už to nebude jenom takové to, co známe z Olomouce už řadu let, že naskakuje hvězdička, naskakuje zpoždění a vlastně občas je komplikované zjistit, co se děje, protože sice se to dává třeba na webové stránky, dává se to na Facebook, ale taky to třeba je otázka 5 minut, což už mezi tím je dost dlouhá doba. Takže doufáme, že v říjnu už tady toto bude taková nějaká realita naše taky a že to bude, je to součást teda samozřejmě většího projektu, je to otázka i vybavení vozu technologiemi, je to taková docela komplikovaná ajťácká záležitost, ale myslím si, že závěr uvidíme všichni velmi dobře a to, kde nám ty vozy jezdí, že nám někde zůstaly stát, proč mají to zpoždění. A to se bavíme teda o letošku. A to se bavíme o říjnu letošního roku, protože tady už ten projekt realizujeme. To je dobrý, to je super, tak to jsem rád, že to můžeme takhle zpropagovat a upozornit na to, to je paráda. No a co teda k tomu bylo potřeba? Proč to třeba nešlo dřív nebo něco? My jsme doposud neměli jakoby tady ty technologie na digitální, teď nevím, abych to správně pojmenovala, třeba, digitální síti, byla to analogová a ta nezvládala tak velké objemy těch dat, takže vlastně to neumožňovalo nějaký komplikovanější přenosy, opravdu to bylo jenom, že to šlo tak, jako aby ta hvězdička se tam objevila, naskakovaly tam nějaký ty čísla, pak se třeba měnily, ale nebylo to možné z důvodu toho objemu dat předat dál, ať už i DOSu, nebo to přidat do aplikace dopravního podniku, aby prostě tady to bylo. Potom ono teda to zahrnuje ten projekt i další věci, jako jsou výměny vysílaček pro komunikaci dispečinku s řidiči, ale to už jsou spíš ty interní záležitosti, to, co bude pro ty cestující ven, tak bude především tady tohle. Tak tahle ta změna teda, to je dobrý, to mě fakt těší. To jako rozhodně to spoustě lidem ulehčí život a běhání po městě. No výborně, tak já ti chci moc poděkovat. O městské hromadné dopravě v Olomouci nám dnes povídala mluvčí dopravního podniku města Olomouce Anna Sýkorová. Díky moc za návštěvu. Taky děkujeme za pozvání. A nezapomeň, tento a další díly si už brzy můžeš poslechnout na webu podcasty.olomouc.eu a taky na radiometro.cz nebo na Spotify pondělní podcast.